Tak, podívám se do lednice. Má fakt chuť na koblihe, ale tady žádný nejsou. Tady jenom dort, to je blbý. Já musím jet do obchodu. Teď hned, jedu tam. Nasednu na koně a jedu do Kauflandu. Lidi, viděli jste to, to je Babišův dům, tohle, a on tam zrovna odešel. On chtěl jet asi pro koblihy, nebo já nevím. Vypadal docela naštvaně a jelikož tady není, tak mě napadlo na něho udělat nějaké pranky. Tak, jdeme dovnitř a podíváme se, co tady máme, no. Má tady takovou prázdnou místnost, no zajímavý. Má tady jenom torčky, to je fakt divný. Tady má tu kuchyni, jo, a fakt tady nemá koblihy, jenom tady má dort, jo. Prostě má rád koblihy, no to je zajímavý. Tady nic nemá, tady má asi nějaký počítač nebo něco, tak jdeme dál. Co má nahoře, lidi? On by se měl koupit nějaký nábytek, ten Babiš, si myslím. Tady taky nic nemá, lidi. Ten jeho dům je úplně prázdný, no. To nám aspoň dává místo na hodně past. No jo, ale jakou bychom mohli udělat past, no. Lidi, co kdybychom před tady ten hlavní vchod dali nějaký pressure platey a potom bychom to udělali tak, že se tady otevře a spadne ten Babiš někam do díry, tady tahle, no. Jo, tady to je i vykopaný, dobrý, no, tak to zkusím nějak udělat, tak lidi, vykopeme tady tu obrovskou díru, no. Tohle si myslím, že by mohlo, ještě to tady zaplníme. Lidi, tak jo, už to máme hotový, tak musíme to tady jenom zakrýt, no, tak zakryjem to všechno a otestujeme to, no. Lidi, už to máme hotový tu pas, tak jdem otestovat. Měl by se stát, že vlastně, když tady ten Babiš bude, tak se to tady otevře a spadne tam dolů, tak sálně to otestujeme, no. Jo, lidi, to funguje, vidíte, jak jsme úplně spadli, no, tak to jdeme udělat ještě. Já to musím teďka trochu ještě skrýt tady těma dveřma, no. Snad si toho nevšimnete, škvíry, no, to nějak tady udělám, tak jo. To vypadá docela i uvěřitelně tahle z dálky. A ten Babiš je docela starý, takže si myslím, že si to ani nevšimne tady té škvíry, no. Jenom až tam půjde, tak já se jdu rychle schovat za barák a počkáme na Babišovu reakci. Sál něco na to řekne. Tak, už jsem se vrátil z toho obchodu a docela mě jako ty koblihy chutnaly, takže jsem docela stloustnel. Tak, půjdu rychle dom, no, tak. Jo, otevřu ty blbý dveře, no, tak co? Jo, rychle domů, už otevřu, co? Pomoc! Co se to právě stalo? Já jsem teďka v nějaký díře, padl jsem. Někdo na mě asi udělal nějaký prank. Jo, je to kampaň na mě tady taková. Toto si nenechám líbit, takový pranky na mě. Jo, lidi, viděli jste ten prank, to bylo fakt hodně vtipný, on byl úplně naštvaný. On si myslí, že to je nějaká kampaň proti němu nebo co, no. Spadl tam do té díry, no, tak až se od tam dostane, tak na něho udělám další prank. Nesmí to být úplně podezřelý, že jo? Sakra lidi, tohle se mně fakt nelíbí, že na mě dělá takový prank. Podívejte se, jak tady mám zničený ty dveře. Já to musím celý přestavit, ale naštěstí tady ten týpek, co na mě dělal ty pranky, nechal tady dveří, tak já to tam jdu dát, tak. Tady to jdem opravit, tak dáme tam ty dveří a jo, tak, dobré, tak a jako nové lidi, moje čapé hnízdo je úplně jako předtím, to je dobré, ale z tohohle pádu jsem fakt naštvaný, tak já půjdu do pokoje si lehnout, tak kde jsou ty schody moje, tak, sakra, no dobře, tak jdeme tam, cože lidi, kdo mě teďka volá, já se jdu podívat na ten mobil, lidi, to teďka mi hovorí tady ten Petr Pavel a chce nějakou přednášku, myslím. Ahoj ty, Petr Pavel, ty jsi na mě udělal kampaň, já to vím, ty generál Pavel, ty jsi na mě udělal kampaň, mně se to vůbec nelíbí. Pane Babiši, já jsem na vás žádnou kampani neudělal, to mi věřte, abych nikdy nic takového neudělal, jsem přece čestný. Ale vy víte, že tam před mýma dveřma, tam byla díra, a jak jsem tam všel, tak jsem ji neviděl, ale jak jsem tam prostě byl na tom, tak ona ta díra tam se objevit a já tam spadnout a mě bolí nohy, jo, a to je blbé. Já si myslím, že to je nějaká kampaň na mě, to je fakt šílený. Ne, pane Babiši, já vás ujišťuji, že jsem na vás žádnou kampaň neudělal, to bych si nedovolil. Ne, stejně ti nevěřím, protože to byl ty, kdo by to jiný byl, nazdar. Ne, nebyl jsem to já, pane Babiši, ještě počkejte, co kdybych za váma přijel na pohovor, na zahradu dneska, co? Můžete sem přijet, tak si sejdeme na mojí zahradě, OK? Tak, jdeme na zahradě. Lidi, sakra, on sem jde, musím rychle
utéct. Jdeme za můj dům, tam mám, myslím, v zahradě, nevím, nejsem si jistý. Tak, jo, tady bychom mohli dát ten pohovory. Tak, tady na něho budu čekat. Dobré, jdeme třeba tady do jeho domu, no. Když on tam jde za tu zahradu, jsem slyšel, tak, dobrý, tak, jo, lidi, vidíte, tam je ten Babiš, no, tak. Musíme tady, abychom nebyli vidět zvenku z okna. Tak, lidi, když je tam venku ten Andrej Babiš s tím Petrem Pavlem a dělají tam nějaký rozhovor, tak co kdyby ho zamkl z jeho domu, že vyměníme ho dveře za železný, on se pak nebude moc dostat domů. Jo, to by bylo dobrý prank, myslím. Tak. Takže lidi, vezmu si tady zase nějaký železný dveře, tak jo, a ještě to vyměníme s těma jeho normálníma, no. Naštěstí tady má jenom 2 dveře, tak to musíme udělat opatrně, no. Tady to je jednoduchý, nesmíme udělat nějaký žádný hluk, tak dobrý, tak dáme tam, ale lidi, jak si tam dostanu, no, prostě to zničím, tak. A dám tam třeba i to okno, to se ani nevšimne ten Babiš, tady to jeho čapí hnízdo, tady to je tak velký, že mu to ani nebude vadit. On si prostě vezme nějaký dotace a zaplatí si to zase, no. Ještě tady ty dveře a ty má udělaný zevnitř, takže to ani nemusíme se tady něčit nějak. Dobrý, tak máme to tam. Lidi, teďka bych se schoval někam nahoru, protože až sem půjde, tak aby mě neviděl, že jo. Tak jo, jdeme se schovat úplně nahoru, jo, to bude asi nejlepší. Jo, generále Pavle, to je důvody, proč jsem nejlepší na světě. Ano, nazdar. Tak, půjdu do svého domu. Tyjo, tady mám ty vchody, no, tak půjdu tam, sakra, no. A co to lidi? Tady jsou nějaké železné dveře. Tady ty dvery, to jsem si nekupoval. Já kupoval takové, také dřevěné dvery, jo. A jak se tam mám dostat, sakra? Lidi, to není možné. To zase musí být nějaká kampaň na mě. To určitě byl ten generál Petr Pavel, protože on byl naštvaný, že jsem mu řekl, že jsem nejlepší politik na světě. Tak to jsem fakt naštvaný teďka. Já asi zavolám armádu, aby mě ten dům probourala, abych se tam mohl dostat. Tak, dobrý den, armáda, jo? Okamžitě přijeďte k mému domu a celý to tady odpalte, abych se tam mohl dostat. Jo, jako vy myslíte, že pod ten dům máme naložit bomby a celý to odpálit? Ne, to jsem neříkal, sakra lidi. Já mám špatné signály, on to asi neslyšet. Pane Babiši, halo, vy proč nic neříkáte? No tak dobře, tak teda odpálíme ten váš dům. Je to v pohodě? Ne, to není v pohodě. Neodpalujte můj dům. Ne, pane Babiši, my vůbec nic neslyšíme. Tak my tam přijedeme a odpálíme to, jak si přejete, OK? Ne, armáda České republiky, uzavíráme celé Čapí hnízdo, protože to tu odpálíme. Tak běžte všichni pryč. Tak, vykopeme se tam a dáme tam ty bomby pod ten dům, tak. Nevím jak moc, ale jo, tady asi to dáme, tak, tahle to dáme, všechny ty bomby, tak. Tak lidi, já si myslím, že to je bomb tak akorát, co myslíte? Tak jo, jdeme se vykopat na povrch a uděláme spouštěcí systém. Lidi, tady to tlačítko zmáčknu a celý jeho barák se odpálí do vzduchu. Tak, jdeme to zmáčknout. Ne, počkej, neodpaluj to. Pane, co tím myslíte, neodpalujte? Sám jste v tom telefonu říkal, že to chcete odpálit, no a bohužel jsem to už zmáčkl. Wow, lidi, podívejte na ten výbuch, no. Ten Babišův dům je už úplně na trosky, je pod tím taková propast. Vy jste se snad zbláznil, já jsem vám do toho telefonu jasně říkal, že máte odpálit jen ty dvery, ne celý můj dům jako tahle. Pane, já se vám strašně omlouvám, ale vy jste v tom telefonu nic neříkal, jak jsem se vás ptal, tak jsem prostě od vás nic neslyšel. Uvědomujete si to, že? To je nesmysl, já jsem vám říkal, ať to neděláte, že máte odpálit jenom ty dvery, tak jste měl asi špatný signál, pane Babiši. No to snad není možné, jenom kvůli špatnému signálu tady zničím celý můj dům. Stejně to mě nevadí, nic jsem tam neměl a mám tolik penězí, že si můžu postavit nové dům a lepší. Ale vy máte padáka, víte to? Padejte hned pryč z mé armády, vypadněte. Lidi, sakra, podívejte se, ten dům je úplně zničený. Tohle jsem ani nechtěl udělat jako prank, ale ten Babiš se teď naštval, že to udělal sám v podstatě, no. Tak, o tom bych měl asi mlčet, no každopádně. Bylo docela vtipné, jak se ten Babiš nemohl dostat do toho domu jeho a potom to ještě odpálil. To bylo fakt dobrý, že jo? Ta jeho reakce, on byl úplně naštvaný, to bylo fakt super. Tohle video je asi už úplně na konci. Dejte like, dejte odběr se zvonečkem a uvidíme se zase u dalšího videa. Takže čau. Pomož mi v mé cestě na 10 000 odběratelů. Dej odběr a like na tohle video. Dík moc.